Ahoj, já jsem Zdeněk Folprecht, hraju za FC Slovan Liberec. Celý mládí jsem strávil na Spartě v Praze a teď už druhým rokem začínám v Liberci. Co se týče individuální techniky, tak nejdůležitější období je od těch 6 do těch 12 let, protože co se člověk naučí v tomhle období s balónem, tak to už se pak nikdy jindy nenaučí. A proto vám doporučuji, abyste kromě tréninku v klubu trénovali individuálně techniku, a k tomu vám může pomoct Akademie Kladno. A co vás vlastně v takové akademii čeká? Je to individuální přístup trenérů, přátelská atmosféra a bezchybné zvládnutí techniky s míčem. Tréninky vedou mladí trenéři se zkušenostmi z zahraničí, takže si kromě perfektních tréninků užijete i spoustu zábavy.